Čau, vítám vás u dnešního videa, lomeno vlogu. Rozhodl jsem se, že teď budu dělat takový měsíční vlogy, co se děje v mém životě, protože mi to přišlo jako docela dobrý nápad, dobře, teď mě nevidíte. Ale dneska máme 7. června, jo, začal jsem trošku díl, protože teď se nic moc nedělo, běhal jsem, jo, prostě dělal jsem spoustu věcí, které byly dost nezajímavé, ale dneska mi přišel jeden balíček a já se na něj s váma dneska podívám. Objednal jsem si boty, protože teď mě boty celkově začaly dost bavit. Zase jste mě neviděli, já jsem prostě hrozně špatný na vlogování. A mám je tady ze Zalanda, já nevím úplně kam postavit tu kameru tak, abyste to skvěle viděli. Možná vás dám sem. Jo, tohle by mohlo být dobrý. Takže tady máme boty ze Zalanda, jo. Nevím, jestli asi mi nevadí, že tady budu říkat dělat reklamu nějaký značce, stejně se na tyhle videa nikdo moc nekouká. A my to jdeme otevřít. Já to nechci otevřít úplně jak vánoční dárek, ale hrozně jsem se na tyhle boty těšil. Možná budu potřebovat něco dobrý. Chtěl jsem si koupit nějaký nový boty, protože celkově mě teď docela začala bavit móda, dejme tomu. A máme tady Nike. Máme tady Nike, jsem na ně hrozně natěšený. Tady máme, to si musím nechat, protože je dost možný, že je budu vracet, protože se bojím, aby nebyly úplně jako malý. Já mám je otevřu a ty jsou hrozně hezký, ježišmarja. Vypadají úplně OK. Jsou to asi moje první takovýhle jako Nike SBčka a tak. Ty jsou fakt pěkný, jo, když se podíváte takhle. Jsou fakt krásný. A já prostě mám rád modrou, jo. Já mám, mé nejoblíbenější barvy jsou modrá, bílá, černá a oranžová. Asi jste si to všimli, když jste viděli můj kanál. Takže já si je teda vyndám a můžeme si je jít zkusit. Vypadají strašně dobře. A i vypadají, že by mi teoreticky mohly sednout. Takže se jdem vyzkoušet. OK, takže máme tady ty boty. Omlám se za bordel v mém studiu lomeno pokoji, protože máme tady jemný problém se zásuvkama, protože nefungují, takže ani tady nemám svůj setup a mám tady spíš stůl, na kterém je velký bordel. Tak jo, jdem to zkusit. OK, jo, vybylo se mi světlo. Já myslím, že mi jsou. Nevím, no, asi, jako oni se ještě roztáhnou samozřejmě. Ale já myslím, že mi jsou úplně krásně. Já myslím, že jsou úplně ideální. Já je teď zkusím doma nosit prostě jedno odpoledne a pak si prostě řeknu, jestli mi jsou a nechám si je, nebo si je vyměním za větší. Takže to by bylo asi všechno z tohoto vstupu, jelikož už nic moc zajímavého zase dneska dělat nebudu. Vlastně ještě teoreticky dneska budu zkoušet, že natočím dneska video a zkusím ho dneska ještě sestříhat. Jo, takže prostě udělám video a zkusím, za jak dlouho dokážu sestříhat jedno video a zároveň ho i natočit. Takže asi jdeme na to. Tak tohle je vlastně to video, co jsem natáčel. Je to video o běhání, pokud jste to neviděli, máte ho dole v popisku. No a my jdeme pokračovat v průběhu tohohle vlogu. Tak jo, teď jsem právě dotočil video, máte tady dokonce pohled z toho videa. To video už bude dávno venku, než vyjde tenhle ten vlog, takže je to zajímavý a celou dobu mám na nohou ty boty, protože se je snažím rozchodit. Myslel jsem si, že mi budou malý, ale jsou mi tak akorát. Roztáhly se teď trošku a ještě podle mě se roztáhnou trošku. Takže jo, když jsem to tady teda měřil, jak dlouho mi trvá natočení videa, tak je to 13 minut, tady máme, já nevím, jestli to uvidíte. A my teď teda půjdeme asi stříhat, uvidíme, jak dlouho bude trvat to. A jo, my se uvidíme u dalšího vstupu. Tak jo. Já jsem to právě dostříhal a teoreticky natočení a střih mi trvá něco kolem hodiny 15, takže hodina a čtvrt. To mi přijde jako na low effort video docela dobrý. Takže já vím, vy mě moc nevidíte. Mám tady dodělaný to video takhle krásně. Můžete vidět, že je to krásně dodělaný. A teď už stačí udělat jenom thumbnail a dát to na YouTube.
Uvidíme, jak se to video povede, je to dost low effort video, takže prostě není to úplně nějaký extra super video, je to takový, že jsem si prostě natočil video o tématu, který mě zajímá. Takže já jdu dělat nějaký thumbnail, vy se na tohle video můžete jít podívat, pokud na to nezapomenu, nechám vám odkaz v kartě a my se posouváme do nějakého dalšího dne a uvidíme, co se mi bude dít. Zatím čau. Čau. Dneska se vám hlásím 15. června. Jedu na vodu a mě hrozně, proto mám ty brýle, mám úplně nateklý oči. Takže se vám tohle chtěl jenom říct, že jdem na vodu a uvidíme, na jaký to bude. Je možný, že na tu vodu ani moc nedojedem, nebo dojedem a zítra odjedu domů, protože je to bylo celkem v pohodě, jsme ve Flóře a mamka tady ještě něco potřeba vyřešit. Ale jinak mě je celkem v pohodě teď. Hrozně mě, mám rýmu, je to možná slyšet. A svědí mě oči, no. To mám vždycky každý rok jednou, dvakrát, no. A teď to spadlo na tu vodu, no. Tak uvidíme, jak mi bude. Mám, že sám líbí můj klobouček, moje brýličky. A musel se tady osvítit světlem, protože jinak byste viděli tohle. Takže jedem na vodu. Jupí. Tak jo, tak čau. Čau, vítám vás. Nebo vlastně hlásím se vás zase do vlogu. Pojď se zase, že zjipu! Dneska máme 21. června. Jak dopadla voda? Takže na vodě, nebo z vody jsme vodili o den dřív, protože ta alergie byla fakt velká bolest. Takže jsme vodili dřív. Do jako je pondělí a úterý jsem byl doma, protože mi bylo fakt docela blbě. Ve středu jsem šel do školy a dneska teda máme pátek. Už se pomalu blížíme ke konci tohodle jako vlogu. Upřímně mě to docela baví, se takhle dokumentovat ten život, ale bojím se, že aby nebyly jako krátký ty díly, tak uvidíme. A ještě vám teda budu natáčet to, jak vlastně prožívám konec toho vlastně školního roku a tak, takže se máte ještě na co těšit, protože uvidíme, kam to bude zpět nakonec. A těším se zároveň a zároveň se ani netěším na ten konec školního roku. Já nejsem úplně moc rozmluvený, protože mě tím napadlo, že jsem se dlouho neozval. A tak no, takže u dalšího vstupu nejspíš už bude skoro konec vlogu, no. Ale hele, snažím se to dodržovat, to vlogování, a asi to chci takhle dělat každý měsíc, jo. Možná to bude zajímavý, možná ne. Uvidíme. Tak jo, zatím se mějte. Čau čau. Právě teď stříhám ten vlog a hrozně to znělo posledním vstupu, že jsem byl opilej. Ne, nebojte, opilej jsem fakt nebyl. Ani vlastně jenom, jestli to bylo točený ráno nebo odpoledne, ale vypadám tam fakt strašně a ještě hůř mluvím. Nebojte, na alkohol jsem ani nešáhnul. No, vracím se radši zpátky do toho vlogu. Tak jo, dneska je 28. června. Pro mě už skončil tenhle ten školní rok a celkově i můj celkově jako pobyt na základní škole. Včera akorát jsme měli slavnostní ukončení toho roku, ale k tomu se ještě dostaneme. Takže, co se zase za ty poslední dny stalo? Moc toho nebylo, připravovali jsme dost to slavnostní ukončení, které bylo celkem v pohodě. Moc nám nevyšlo úplně jako počasí, protože hodinu předtím, než to mělo začít, bylo krásně a pak najednou velká bouřka a musela se vymýšlet mokrá varianta. Takže jsme to nakonec měli v tělocvičně. Z toho vám ukážu fotky až za chvilku. Za ty poslední dny toho teda moc nebylo. Jediný co, tak jsme byli na promoci. Tam odsud mám nějaký videa, fotky, jo, ty máte tady. A potom právě přišlo to slavnostní ukončení, kde máte tady moje fotky, nebo fotky mě, jak mi předávají to vysvědčení. Tu šerpu mám doma, je to docela hezká šerpa, mám ji někde tamhle. Jako bylo to super a trošku mě to mrzí, že už vlastně skončila ta škola a že prostě na nový škole budu mít. Nebudou tam prostě ty lidi, co byli teď na základce a hrozně mě to mrzí. Ale doufám, že se budeme vídat
Doufám, že si najdu nějaký dobrý kamarády i tam samozřejmě. No, takže to bude asi z červnového vlogu všechno. Já doufám, že se vám tenhle ten koncept videí líbí. Chtěl bych udělat každý měsíc, což by bylo teda 12 videí za rok, což by mohlo být dobrý. A tak, takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček a my se uvidíme u nějakého dalšího videa nebo vlogu. Čau, čau.